Čaute lidi, dneska jsem si na Simína připravil trošku drsnější prank. On zrovna teďka po mně chce pití, tak já po tajmu mu tam zamíchám prášek na spaní a jak usne, tak ho ostříhám. Tak se těšte, snad to přežiju. Zamíchám. A jde na to. Tak jo lidi, jde mu to donést. Tady máš si mě. Co? Tady máš. Díky. Jo. Co děláš tím mobilem? Jen se tam dívám na jednu aktualizaci, víš. Aha. Jeden ven večer? Jo, může. Ta Simíno už tvrdě spí, uběhla hodina, tak jdeme stříhat. Čaute lidi, už je ráno a Simíno zatím asi nic netuší a já s ním teďka jdu ven, tak uvidíme, jak to dopadne. Těšte se. Čau Martina. Čau Simíno. Čau. Čau, čau. Čau. Proč se tak směješ? Ne. Co? Ne, nic. Co? Pojď dáme selfiečko třeba. Proč? Tak, už jsme se dlouho nefotili, víš co. Pro fanoušky to udělám. Jo? Jo. Tak jo. Tak pojď Simíno, dáme tu selfie. Jo. Hej, co? Hej, ty si píčus, vole. Ty to si děláš kokota ze mě. It's a prank! Skurvy si!